promluv k nám o víře. A on pravil, mluvil jsem snad v tento den o něčem jiném? Nejsou vírou všechny skutky a všechny odrazy? A to, co není skutkem a odrazem, není snad zázrakem a úžasem věčně příštícím ve vaší duši, i když ruce otesávají kámen nebo upevňují osnovu? Chybali Duna pastro diris. Paralo alni pri religio. Chybali diris. Ču mi paralis hodija u religio alia? Ču religio ne estas čiuj agoj, kaj čiju pripenso. Kaj tio, kio estas nek pripenso, se miro kaj surprizo, čijam fontantaj en la animo. Eč kiam la maroj havas štonom au funkcnikas tekstilom. Kdo může oddělit víru od svého konání nebo od svého povolání? Kdo může před sebe rozprostřít svůj čas a říci, to je pro Boha a to je pro mne. To je pro mou duši a to ostatní pro mé tělo. Všechen čas je křídly mávajícími v prostoru od jednoho já k druhému. Ten, kdo si obléká morální zásady jen jako svůj sváteční šat, by měl být raději nahý. Vítr a slunce nezanechají žádné díry v jeho kůži. Kiu povas disigi religion de siaj apoj, kau credom de siaj okupoj? Kiu povas dismeti la horoj antaŭ si dirante tio por Dio, kaj ĉi tion por mi, ĉi tion por mia animo, kaj tion por mia korpo? Ĉiuj viaj horoj estas flugiloj, kiuj batadas tra la spaco de memo al memo. Tiu, kiu portas la moralecon kvazaŭ sian plej bonan veston, plej bone iru nude. La vento kaj la suno ja ne ŝiros truojn en lian haŭton. A ten, kdo vyjadřuje své jednání zásadami etiky, vězní svého zpěvného ptáka v kleci. Nejsvobodnější písně se neozývají tam, kde jsou mříže a ostnaté dráty. A ten, pro něhož je uctívání oknem, jež se dá otevřít i zavřít, dosud ještě nenavštívil příbytek své duše, který má okna otevřena od úsvitu do úsvitu. Hej, Kýlo, judifina svěl konkutom laula etiku. Mali velika siam, kam virto ne kažu. La plej libera kantro, ne venas trabale kaj kravo. Kaj tio, al kio adorado estas fenestro por malfermi kaj ankaŭ por fermi, ankoraŭ ne vizitis la domo de sia animo, kies fenestroj estas malfermaj de aŭroro ĝis aŭroro. Váš každodenní život je vaším chrámem a vaším vírou. Kdykoliv do něho vstupujete, vezměte sebou vše, co máte. Vezměte pluh a výheň a paličku a louku. Věci, které jste nahromadili vedeni nudností nebo potěchou. Neboť ve svém snění se nemůžete povznést nad své úspěchy nebo padnou níž než vaše neúspěchy. Via ĉiu taga vivo estas via templo kaj via religio. Kiam ajn vi eniras ĝin, prenu kun vi vian tutan estecon. Prenu la flugilon kaj la fanformon kaj la maleron kaj la luton. La aĵojn, kiujn vi formis pro neceso aŭ pro ĝuo. Ĉar en revado vy nepovas levíči super vian atikážům. Nek fali, kli mal suprem, ol vian mal sukcesu. A vezměte sebou všechny lidi, neboť v uctívání se nemůžete vznést výše, než jejich naděje, ani pokořit níž, než jejich beznaděje. A k tomu, abyste poznali Boha, nemusíte umět řešit hádanky. Raději se rozhlédněte kolem sebe a uvidíte, jak si hraje s vašimi dětmi. A pohlédněte do vesmíru.
spatříte ho, jak kráčí po oblacích, rozpřahuje své paže v blescích a sestupuje v dešti. Spatříte ho, jak se usmívá v květech, jak stoupá a kine vám rukou ve stromech. Hebrému mluví čijun homen. Čaten adorádo, vy nepova sklugy pli altem, ol ilia jesperum. Nek mal alti či pli profundem, ol ilia mal esperum. Kaj se vyvolu skony dion, ne okupí čupila solvode enikum. Ricardo prefere čirkal vim, kaj vybrido svým, budám tam, umíjaj idu. Ricardo ema spácu, vybrido svým, švébi ema mubu, etendi si jaj brákojim ema fumu, kaj mal supra míry ema bu. Vybrido svým, ridéti ema flore, ostale vyčil, kaj svýmky si jaj máno, že tolik ukázka slov Gibranova proroka.